Takže čaute, čaute. Takže chceli sme vám dať pár tipov a postrehov z nášho cestovania po Thajsku a na Bali. Takže by sme začali asi ubytovaním. Čo sa týka ubytovania, hľadali sme na Bookingu. Porovnali sme si to potom aj s cenami priamo s hotelom. Niekde sa dá ušetriť a niekde to vychádza lepšie cez Booking, takže to je asi nejak jedno, čo sa tohto týka. Prvých pár nocí sme strávili v Bangkoku. Predtým sme sa presunuli na Bali a hotel bol super, bol 4-hviezdičkový hotel a myslím, že to bolo dobré, no. Raňajky výborné, bufet a potom na Bali sme mali celú vilu. Tam to vyšlo asi tak ako na 7 nocí sme tam ostali na Bali a vyšlo to asi tak ako keď sme boli v hoteli tu v nejakom 4-hviezdičkovom a mali sme celú vilu pre seba na Bali, takže tam to bolo asi najkrajšie, no. Čo ty na to hovoríš? Čo sa týka ubytovania, ešte nejaké postrehy? Co se týká ubytování, já si myslím, že na Bali bylo super, jsme si vybrali ekovilu, což si myslím, že je dobrý vzpomenout, která se mi líbila z toho důvodu, že nejenom, že máte celou vilu pro sebe, zároveň máte super výhled, líbilo se mi i to trošičku zvláštní, ale máte záchod a sprchu venku. A jste tak jakože víc spojený s tou přírodou. Bylo i super, že hnedka za rohem, nebo vlastně v tom resortu máte restauraci. A musím říct, že z těch všech hotelů, tohle je myslím, že náš 7. hotel, to byl jediný hotel, když jste se tam šli najíst, tak ty ceny absolutně nebyly přestřelený. Bylo to čerství, vařili to tam, nejvíc mi tam chutnalo a když se asi každého zajímá, že kolik to vlastně stojí, tak myslím, že na Bali, když se to potom přepočítalo, tak jedno jídlo vás vyšlo tím, že my žijeme v Anglii, tak samozřejmě všechno přepočítáváme na libry, takže jídlo nás vyšlo okolo 4 až 5 liber, což předpokládám, že teď 1 libra je okolo 25 až top je 30 kaček, takže nějakých 150 korun vás vyjde jídlo, který je čerstvý. A máte tam z těch kuchyní, jsme například měli kuchyně v té vili, absolutně se vám neoplatí vařit z toho důvodu, že za prvý je to ztráta času, na dovolené se nechcete prostě vařit, za druhý dostanete jídlo, který v životě neochutnáte, nebo to jsou jejich speciality. Takže doporučuji, jestli se chystáte na Bali a my můžeme potom vlastně hodit přímo do popisu, do toho videa dáme link, přímo v rezortě, ve kterém jsme byli, hodíme tam ještě pár fotek, abyste vlastně viděli, do čeho jdete. Ale když jenom kliknete na ten link, tak budete vidět tu vilu a byla nám doporučená, my jsme už předtím věděli, jak vypadá. A myslím, že z těch všech hotelů musím říct, že tahle je pro mě číslo 1 a šla bych sem tam klidně znova. To je to, co se týče ubytování a když teda půjdeme dál, tak si myslím, že by bylo asi vzpomenout věci si půjdete, jestli cestujete do Thajska, to asi každý ví, nemá cenu jít na týden, já bych doporučovala minimálně 2 týdny, my jsme cestujeme měsíc a myslím si, že to bylo tak jakože fajn čas, klidně by jsem ještě dala o týden trošičku díl, jenom kvůli tomu by člověk měl víc času vidět věci. Každopádně hned jak přiletíte, jsou 2 věci, které jsem vám chtěla vzpomenout a to je číslo 1, asi vás bude zajímat, měňte si peníze. Neměňte peníze na letišti, nechte si od řidiče, který vás vlastně vyzvedá na letišti, ať už je to od hotela, anebo že jste se někde zabukovali, aby vás vzal někam do města a tam je vlastně lepší sazba. Druhá věc, která je, si myslím, je, že vám hnedka budu nabízet SIM kartu. Je to super, pokud to máte rádi, není to ani drahý, myslím, že to stálo okolo 300 baht a máte to unlimited, to zase 300 baht, myslím, že 1 baht je 50, pokud se nebýlím, což je 1 libra, takže 6 liber krát 180 korun, ale máte to nelimitovaný internet. A pokud to máte radši a chcete prostě mít neustále přísun internetu, tak se to oplatí. My jsme se rozhodli, že si dáme takovou freedom, že prostě budeme se ptát a uvidíme, jak to bude a zároveň jsme si teda stáhli apku, která se jmenuje Maps.me, což vlastně máte offline mapy, teď už vlastně i Google nabízí offline mapy, takže nakonec jsme to ani nepotřebovali a myslím, že to bylo docela fajn se párkrát ztratit. Ale pokud preferujete mít internet, hnedka na letišti vám tu SIM kartu nabídnou a můžete si ji zakoupit a pak je to možná snazší. A co se týče internetu, myslím, že musím podotknout, že se připravte na to, že není
dobrý. Není dobrá Wi-Fi, není dobrá, nefunguje tak dobře, jako jsme zvyknutí. Je hodně pomalá, hodně často to vypadává, takže neočekávejte, i když půjdete, například teď jsme v 5hvězdičkovém hotelu a neustále vypadává Wi-Fi, takže není to o těch hvězdičkách, bohužel tady prostě ten internet není dobrý. Takže to jsou takové ty 2 věci, které jsem chtěla hnedka vzpomenout, když přiletíte. A třetí věc je, co jsem nechtěla zapomenout, je, až se budete balit, zbalte si věci, které jsou neuvěřitelně vzdušný a lehký, protože je tady takový horko a nejvíc teda v Bangkoku, že absolutně nemá cenu balit si džíny nebo trička, i když na druhou stranu bohužel tričko a delší spodek si zbalit musíte, pokud se chystáte, což si myslím, že se všichni chystáte, ať už vidět Budhu, anebo jakýkoliv temples, tady prostě musíte mít schovaný ramena a schovaný kolena. To znamená, že pro holky tričko, sukně dlouhá, anebo dlouhý šaty, které vám zahalují ramena, pro kluky to je tričko a kraťasy, které jsou trošičku delší. 90% vám dají takový ty šátky, které se okolo se ovážete, a je už teda na vás, že či vám to nevadí si to na sebe dát, nebo či radši preferujete svoje oblečení. Dávají to i zadarmo, protože vlastně platíte za ten vstup, abyste viděli toho Budhu nebo cokoliv, ale je pár míst, kde si musíte zakoupit vlastní šátek, pokud máte krátký kraťasy. Takže si myslím, že my jsme o tom taky nevěděli a myslím, že bych byla asi radši, kdyby jsem si víc udělala nějaký research a zjistila si, že co můžu a co nemůžu. Takže to bolo hlavne, čo sa týka ubytovania. Ešte k tomu, aby som spomenul, keď sa bavíme ubytovanie a jedlo, tak väčšina hotelov v Thajsku a na Bali ponúkajú iba raňajky, ale myslím si, že to bohate stačí mať raňajky, pretože v tých horúčavách vlastne my cestujeme apríl, máj, takže toto je vlastne po tej hlavnej sezóne by som povedal, že toto je, pretože tu začínajú tie dažďové obdobia asi od júla. Takže júl, august, september sú dažďové obdobia. Potom znovu zase tá hlavná sezóna začína november, december, január, február, marec by som povedal. Takže my sme tu už apríl, maj po tej hlavnej sezóne a je to výhoda, lebo je tu menej ľudí. Není až tak horúco, aj keď na mňa na Bali bolo až moc. Skoro 40, dá sa povedať, cez deň boli. Je to iné teplo ako tu v Thajsku. Na Bali to bolo horšie, si myslím. A to som chcel vlastne, že tie raňajky vlastne stačia, pretože kvôli tým horúčavám cez deň si myslím, že nechutí ani jesť. Takže keď si dáte dobré raňajky, tak potom stačí zase až nejak podvečer sa najesť medzi 4. a 6. A to je úplne stačí, si myslím. Takže to je, čo sa týka ubytovania a jedla. A potom ešte, čo sa týka tých peňazí a poplatkov, samozrejme treba mať ten cash, ako Romy spomenula, ale poradil by som aj, volá sa to, že Wise. Dám to do popisu takisto a je to vlastne digitálna karta, ktorú si môžete pridať do telefónu, ako do Apple peňaženky alebo ak máte Android, a môžete si normálne dobíjať z vášho bankového účtu túto kartu a potom môžete bezkontaktne vlastne platiť tam, kde sa dá. Väčšina hotelov a reštaurácií není problém platiť touto kartou a dá sa aj bezkontaktne, ale niekedy potrebujete aj fyzickú kartu. A vtedy je problém, pretože ja fyzickú kartu nemám, som si to vybavoval, túto kartičku digitálnu až na letisku, keď som sa o tom dozvedel a vlastne platil som, kde sa dalo, dá sa to dobíjať priamo z účtu, ale inak treba všade cash asi, aj na Bali, aj tu v Thajsku. Takže to je, čo sa týka ubytovania, stravy. A takisto vlastne, ak chcete ušetriť peniaze, tak si nemusíte platiť taxíky, ktoré vám samozrejme z hotela ponúkajú, ale my doporučujeme buď Bolt alebo Grab, obidve tie aplikácie. To je vlastne taká azijská verzia Uberu. Bolt aj Grab fungujú aj na Bali, aj v Thajsku a ušetríte kopu peňazí. Je to minimálne o trojnásobne lacnejšie oproti cenám taxíkov a to, čo vám ponúkne hotel. A takisto cez ten Grab sa dá objednávať jedlo, takže keď ste v nejakom lepšom hoteli, tak tie reštaurácie hotelové si to prestrelia tie ceny. Takže vy si môžete doviesť z hociaké reštaurácie zvonku nejaké jedlo, ako my sme spravili včera. A zaplatili sme 180 baht za 2 jedlá, plus ešte tam bolo nejaký salted egg, nejaké slané vajíčko, úplne čo som nikdy predtým nevyskúšal. Takže to sa nedá porovnať vôbec s tými cenami. Takže Bolt a Grab aj na presúvanie z A do B, aj na objednávanie stravy ako Uber u nás. Takže to je toto.
Já si hlavně myslím, že co každýho zajímá, když do Thajska, jsou taky ty masáže, nebo to je hlavní jakoby cíl, proč sem jdete. A musím říct, že masáží je tu mega. Máte to na každém rohu a je jedno, kam jdete. A teď už máte to rozdělený. Buď jdete na pláž a máte jich tam mega těch lidí a nabízejí vám masáže na pláži. Či se to dá smlouvat? Dá se to smlouvat. Myslím, že nejlevnější, co jsem viděla masáž na pláži, byla za 200 baht, což jsou 4 libry, což je asi 120 korun. A zase, je to na vás. Nevadí vám, že dobrý, ty masáže jsou dělané většinou ve stínu a na takových velkých postelích, většinou teda někdy vám dělají masáž přímo na lehátku, kde ležíte. Bylo to fajn, nebo jsme to vyzkoušeli. Jediný zase záleží na tom, co máte rádi, co vám vadí, co vám nevadí, možná, že to je i věkem. Osobně, když jsme tu masáž vyzkoušeli, mě to vadilo z toho důvodu, že fouká vítr a jste na pláži, kde je písek a ten písek se vám lepí, ale absolutně všude. Takže když vás potom masíruje, tak vám potom přijde, že nemáte až takovou masáž jako takový skrab. A mě to vadilo. Potom mi vadilo to, že vlastně okolo chodí lidi a všichni na vás koukají. A i takový to, že vlastně je to... Není to taková ta zkušenost, jako když jdete někam do studia, lehnete si a máte tam puštěný ten fén a jste jakoby čistý, nejste volepený a není vám horko. Ale pokud vám to nevadí a je to něco, proč tam vlastně jdete a chcete ušetřit peníze, tak číslo 1 masáž bude na 100% pro vás na pláži, kde je nejlevnější. My jsme vyzkoušeli jednu na pláži, jednu jsme měli v hotelu a jednu jsme si dali v takovém studiu, který bylo pomimo pláž. Ta pro mě byla nejlepší z toho důvodu, že hned jak tam přijdete, nejenom, že si musíte teda sundat boty, což je fajn, omyjou vám nohy, pak vás jdou do studia, kde máte zapnutou klimatizaci, jsou tam fény, máte postel, máte soukromí, protože máte vlastně postel, která se dá schovat takovým závěsem. A myslím, že co se týče ceny, za tuhletu jsme platili okolo 400, se mi zdá. A pro mě to vyhovuje, protože mi nebylo horko, nikdo na mě nekoukal, měla jsem soukromí a nebyla jsem pod písku a stálo mi to za to doplatit si těch 200. Ale zase chcete na pláži, chcete ušetřit, běžte na pláž. A třetí, co jsme měli dneska zrovna, tak to bylo na hotelu. Samozřejmě na hotelu to vždycky nejdražší. Jediný důvod, proč jsme se rozhodli jít do hotelu, bylo za prvý vědět, že či to je teda tak lepší, že to je o tolik dražší, a za druhý, že jsme teďka nacházeli v hotelu, který je kousek od letiště. A mimochodem má 5 hvězdiček, já bych mu 5 hvězdiček nedala, ale to už každý musí posoudit podle svýho. Masáž jsme si dali hlavu, krk, ramena a nohy. Stálo nás to 900, což je úplně nejdražší z těch všech. Nebyla to nejlepší masáž, kterou jsem tady v Thajsku zažila, takže pokud máte možnost, tak vám doporučuji buď na pláži, anebo teda si najděte něco pomimo a dá se dobrady smlouvat. Stačí, když jdete okolo a vlastně volají na vás, že je masáž a zeptáte se na cenu, tak jakmile hnedka popojdete, že to vlastně nechcete, tak oni hned tu cenu dají dole. Takže vám doporučuji nekejvnout a nejít, jenom si chvilku počkat a dělat, že vás to vlastně nezajímá, že to je pro vás strašně drahý a oni vám tu srdce hnedka srazej a jdete klidně za masáž, kterou původně řekl, že chtějí 500 a najednou vás vyjde za 250. Takže nejít hned, být trošičku trpělivější a to samý asi platí, což každýho zajímá, jsou samozřejmě nákupy. Jak všichni vidíte, mám na sebe Gucci set, který Bůh ví, odkud přišel, Gucci rozhodně není. Ale šli jsme na market, co jsme chtěli vlastně vidět, nebo samozřejmě Bangkok, Phuket je prosnulý, že jsou tady levný trhy. A musím říct, že teda jsou levný trhy, protože najdete tam věci, které nejsou doopravdický. Máte Adidas, máte Nike, máte Pradu, máte Gucci. A mě například ten set po trošičku smlouvání, protože původně paní chtěla 450, se nám podařilo usmlouvat na 350. Zase je to okolo 7 liber, což je 280 kaček, nebo tak nějak okolo 300 vás to vyjde. A furt dá se s nima smlouvat, nechoďte hnedka na tu první cenu, kterou vám dá. Stačí, když řeknete ne, děkuju a odejdete a oni vám hnedka tu cenu snížejí. A myslím, že to hodně oplatí, mají super věci, mají pěkný suvenýry, jsou zlatý, i když musím teda říct, že asi vás bude rozčilovat, že vás budou hodně, ale hodně pronásledovat po obchodě a nedají vám pokoj.
ale na konci dne oni jediný, co chtějí samozřejmě si vydělat. Takže doporučuji jít na markety. My jsme byli Napa Market, to bylo v Phuketě? Naka Market, ten doporučuji, byl veliký, byl hodně levný. Hnedka první obchod, do kterého jsem vlezla, tak všecko v oblečení stálo 50 báv, což je 1 libra, což máte okolo 25 až 30 korun. A byly to kousky oblečení, které nejsou ani, sice to není žádná značka, ale myslím si, že to nikdo nepozná, odkud to přišlo a fakt je to kvalitní oblečení. Takže tam doporučuji 100% jít. Je to, co se týče marketu. Tento dres, čo mám na sebe teraz, Raptors, Toronto Raptors, koľko ma to vyšlo? Nakonec? Nepamätám si presne, ne, 250. Ale 450. 250 za takéto niečo, no a vyzerá, to som si chcela zobrať. A keď sme už pri tomto ozaj, to ma napadlo, že keď vidíte niečo fakt, čo sa vám páči a tá cena nie je až taká zlá, tak neurobte takú istú chybu, ako som spravil ja, že to ešte nájdem niekde lacnejšie, pretože som sa spoliehal, že to nájdem na tom Naka Market a už som to nevidel. Samozrejme, chcel som to kúpiť známym ako darček. Viac takýchto tielok za takú smiešnú cenu pre nás a už som to tam nevidel. Takže ak vidíte niečo takéto, čo sa vám páči a cena je docela dobrá, tak zoberte rovno viac, pretože už to potom nemusíte vidieť a dneska máme posledný deň a už odlietáme a už to nemám kde kúpiť. Takže to som ešte chcel spomenúť, že neznamená, že keď to vidíte v jednom obchode alebo v jednom meste, takže to uvidíte všade inde, no. Takže to má trošku mrzí, že jsem nekúpil viac. Jinak asi každý bude ještě zajímat, co se týče toho cestování, protože my jsme vlastně strávili první týden nebo prvních pár dní v Bangkoku. Potom jsme šli na Bali, potom jsme šli do Phuketu a bylo nám doporučené vlastně jít na kraby. Já kdyby jsem viděla kraby ještě předtím, asi by jsem ani do Phuketu nešla. Kraby musím říct, že pro mě bylo 1000krát lepší, jak všichni se budou ptát proč, ať už to jsou pláže, ať už to jsou hotely, ale hlavně ta pláž. Celkově hezčí, nádherný výhledy mají, méně lidí, což mě absolutně vyhovuje, samozřejmě pokud někdo chce a vyzkoušet tam mít víc ruchu. Tam jsou tam jiný pláže, které nám byly doporučený, které jsou hlavně, když jdete za pár, což u nás jakoby absolutně žádný nebylo. Takže doporučuji, jestli se někdo zeptá Phuket nebo kraby, doporučuji vám jít do kraby. A poslední věc, kterou jsem ještě chtěla říct, než jsem to zapomenu, samozřejmě každý, když jde do Bangkoku a nebo do Thajska, chce vyzkoušet street food. Okay? My jsme byli v Bangkoku, já se přiznám, v angličtině se to řekne, že jsme tak chicken out, že jsme se jako řekli, že teda že ne, že do toho nejdeme. Důvod, proč jsme si nakonec ten street food nedali, bylo několik. Za prvý je 38 stupňů, tyhle ty street foody, sedíte venku, kdy na vás praží sluníčko, stoly jsou pokryt takým tím plastovým ubrusem, který absolutně nevypadá, že se někdy omejval, je to všechno volepený a maso tam stojí na tom sluníčku. A musím říct, že jsme se trošičku báli, že aby nám nebylo špatně. Takže jsme si radši připlatili, že jsme do restaurace, kde jsem viděla čistý stolek, kde máte klimatizaci zase a kde byla živá hudba. Ale neříkám, jsme nakonec do toho nešli, nakonec jsme se odvážili, dali jsme si v Phuketě a to musím říct, že asi nejlepší jídlo, který jsme vyzkoušeli jsme, uprostřed byl stánek na takovém marketu a byl tam, samozřejmě tím, že jsem Češka, nebo celkově myslím, že my Evropani máme, po celém měsíci jsme vyzkoušeli různý curry a můžu říct, že jsem zbožňovala všechny, když jsem viděla řízek, který byl větší jak moje hlava, trojnásobně, tak jsem neodolala, chtěla jsem si prostě dát řízek a super na tom je, že oni vlastně ten řízek, který vidíte, to není, že dostanete jenom řízek, oni ten řízek vezmou, opravdu ta velikost je asi takhle. Oni vám ho rozsekají a hodí vám ho zpátky do friťáku a k tomu dostanete nějaký sos. Já jsem se snad nejvíc pochutnala na tom, ale když se mě zeptáte na curry, my jsme vyzkoušeli několik curry a typy na curry, zbožňovali jsme curry, který se myslím, že jmenuje Massaman curry. Výborný curry, je sladký, je dobrý a není moc pálivý. Pak jsme vyzkoušeli green curry, zelený curry. To je teda hodně pálivý, takže se ujistěte, když si ho objednáváte, že řeknete, že buď vůbec jakože spice, anebo medium spice. Protože oni počítají s tím, že prostě OK, objednal si z curry, tak tady ho máš. Sežene vám to nejenom pusu. Doporučuji dát si radši to medium, anebo vůbec. A třetí, což byla pro mě číslo 1, to mi bylo doporučený hnedka ten první, když jsme přišli do Thajska,
Když jsem si nevěděla vybrat z meníčka, tak jsem si nechala doporučit a byla mi doporučená polívka, což jsem říkala, já ale polívku jako na to nemám chuť. Číšník mi ovšem oznámil, že to vlastně není ani polívka, ale že to je curry. Je to bílá polívka, která má kokosovou příchuť, samozřejmě nebo 90, všechno vlastně, co tady budete jíst, je z kokosu. A máte tam houby, máte tam kuřecí maso, nebo si můžete nechat dát krevety. Mňamka. Je to absolutně výborný. Já si teďka nespomenu na název, ale já jsem si udělala fotku, aby jsem si nevymyslela nějaký název a ten samozřejmě buď hodím do popisu, abyste ho viděli, nebo tam hodím fotku. Takže to jsou 3 pro mě jídla a vlastně kecám, 4. bude cashew nut chicken, který jsem vyzkoušela v 5 různých restauracích a pokaždý teda musím říct, že chutnalo jinak, ale skoro pokaždý mi chutnalo. Takže pokud nemáte rádi curry nebo nemáte rádi pikantní jídla, cashew nut chicken pro vás bude asi ta nejlepší výběr, ale myslím si, že celkově cokoliv si tady dáte v Thajsku, já jsem snad nevrátila ani jedno jediné jídlo, anebo jsem neřekla, že to nebudu jíst, ba naopak všechno mi chutnalo, všechno mělo nějakou jinou chuť a musím říct, že za tolik curry jsem v životě neměla, jak jsem měla tady v Thajsku. A okrem toho jednoho jediného řízku, kdy už jsem si opravdu říkala, že potřebuju něco našeho, jsem celý měsíc strávila na thajském jídle, nebo to byl hlavní, nebo jeden z hlavních důvodů, proč jsem letěla, taky jsem chtěla ten kvalitní a ten tradiční thajskou kuchyni, kterou už nikdy nedostanete. Takže co se týče jídla a zase nebála by jsem se možná jít do toho street foodu, to už záleží na vás, my jsme to nakonec nedali, jenom teda v Bangkoku, potom v Phuketě jsme to dali a musím říct, že pokud se zeptáte, nebylo nám špatně, a všechno bylo fajn, ani dokonce nám bylo řečeno, že nepijte vodu s ledem, nebo ta voda není dobře kvalitní. Pili jsme každý den vodu s ledem a nic nám nebylo, ale připravte se na to, ať už je to voda, ať už je to pivo, všechno má nasládlou příchuť. Všechno. Dokonce jsme si koupili Heinekena, který je samozřejmě dražší. Heineken chutnal stejně jako jejich thajský pivo. A ještě jsem chtěla vzpomenout úplně poslední věc a to je, co se týče alkoholu. Až si budete kupovat někam do obchodu alkohol, nebuďte překvapený tím, že si ho nemůžete v určitých hodinách koupit. Což jsme vůbec nevěděli. A nepamatuju si teďka přesně, že jaký tam byly hodiny, nevím, či víš, možná od 1 do 5. Myslím, že mezi 7 a 11 se dalo kúpiť alkohol ráno a potom až od 5 do 11 znova. Takže vlastne medzi 11 a 5 sa nedal kúpiť alkohol, pretože údajne to sú ich pracovné hodiny a nechcú predávať alkohol, aby si to nemohli pracovníci kupovať cez deň, aj keď tie možnosti sú, že si proste môžu zohnať to pivo alebo alkohol aj niekde inde. No ale toto sú hlavne 7-Eleven obchody, ktoré majú tieto hodiny vlastne, kedy sa nedá kúpiť alkohol v týchto časoch, no. Ale to neznamená, že nemůžete jít do baru nebo do restaurace. V restauraci, v barech normálně dostanete pivo nebo cokoliv si budete chtít dát, tam se nemusíte bát, ale když půjdete do obchodu, tak vám ho prostě neprodají. Pokud si správně pamatuju, to stejný se aplikuje na Bali. V Bali ve stejných době nemůžete koupit alkohol a myslím, že ten důvod byl zase kvůli dětem údajně, aby si nechodili kupovat alkohol, protože zrovna končí ve škole. Zvláštní, ale aby se teda na to připravili. A poslední věc, kterou jsem ještě chtěla zmínit, co se právě toho alkoholu týká, pokud si vybíráte hotel, možná si zjistíte, že v jaké lokalitě se nachází. My jsme se ocitli v jednom hotelu, kde jsme vlastně byli v muslimské lokalitě, což tam vlastně nesmíte nebo nepodávají vám alkohol v restauracích. Každopádně to je tak, že jdete do té restaurace, máte tam meníčko a když se potom podíváte na nápojový líst, tak tam není žádný alkohol. Musím říct, že jsou strašně zlatý, my jsme vůbec nevěděli, že proč. Samozřejmě, abyste věděli, angličtina není jejich silná stránka, kamkoliv půjdete. Takže neočekávejte celou větu. Jsou to většinou jedno slovíčko, nebo když řeknete celou větu, tak oni jedno slovíčko poberou a nakonec nějak domluvíte. Yes! Ale my jsme vlastně vůbec nevěděli o tomto, takže když jsme šli do restaurace, kde nebyl alkohol, tak nám řekli, ať si dojdeme koupit do obchodu. Což jsme si říkali, fajn, aspoň člověk trošičku ušetří, bylo nám divný, že nás teda nechali, jsme si dokoupili alkohol, donesli jsme si ho, ale hnedka, jak jsme si sedli, tak nám to pivo přelívali do takových těch termosek
jsme si mysleli, asi kvůli tomu, aby to vydrželo teda studený, ale koupili jsme si například 3 piva a jedno zůstalo na stole a během 5 minut k nám přišel číšník a oznamoval nám, aby jsme si to pivo schovali, protože se nacházíme v muslimské komunitě, kde se vlastně alkohol nepije, nebo to je vlastně v rámci toho, že vlastně muslimové nepijou alkohol. Takže jenom taková informace, že jakmile na nápojem výzkumně uvidíte pivo, asi se nacházíte se teda v této komunitě, takže bejt, dalo by se říct, že ohleduplnější a to pivo se stále můžete dát, nebo musíte schovat, takže abyste nebyli překvapení, že proč vlastně to pivo tam není. Takže to je, čo sa týka zase stravy, hotely mimo hotela, takže sme spomenuli zatiaľ vlastne ubytovanie, ako cestovať medzi hotelmi. Ešte to som nespomenul vlastne, že v rámci Thajska, keď sa presúvate z Bangkoku do Phuketu, samozrejme dá sa aj autobusom, ale nedoporučoval by som autobus. Je to hodina 20 let z Bangkoku do Phuketu a pre 2 ľudí sa dá kúpiť aj za 30 libier, do 50 libier proste pre obidvoch. Jeden let, jeden smer a vlastne ako my sme to mali, že sme leteli z Bangkoku na Bali a boli to 4 hodiny letu, takže tiež to nevyšlo veľmi draho, takže to je, čo sa týka akoby z Bangkoku do Phuketu a z Bangkoku na Bali. A ešte, čo sme chceli spomenúť, ešte asi miesta, ktoré sme my videli vlastne, ktoré by sme mohli doporučiť. Na Bali sme boli na východnom pobreží, juhovýchodnom a tá časť sa volá Padang Bai a bolo tam úplne krásne, no to by sme mohli doporučiť, aj keď to není úplne tá najznámejšia asi časť Bali, ale videli sme toho viac na východnom pobreží a bolo tam krásne, no určite by sme sa ešte radi vrátili voľakedy. A tu v Thajsku sme videli vlastne tá časť na spodku úplne v tom cípe v Phukete sa volá Panwa, dvojité Včko, Panwa a vlastne to je tá muslimská komunita, takže bolo tam tiež krásne a potom vlastne sme išli na to Krabi a ako naposledy v Phukete sme boli na juho-západnom pobreží a to bolo blízko pláže Kata, takže tiež super, no. A vlastne je veľmi jednoduché vyrentovať si skúter a pohybovať sa na skútri. Stačí vlastne medzinárodná licencia na Bčko ako na osobné auto a požičajú vám skúter, väčšinou chcú depozit 2 až 3 tisíc, alebo hotely si pýtajú pas, takže ak nemáte náhodou už toľko cash, tak môžete dať svoj pas a vlastne väčšinou to stojí tak 250 až 350 baht na deň, na 24 hodín, takže to je super, to sa oplatí ešte viac ako Bolt alebo ten Grab, takže to je úplne najlacnejšia možnosť ako pocestovať či už na Bali alebo v Thajsku, takže na skútri. A keď sa bojíte si vyrentovať skúter, tak sa môžete nechať odviezť na skútri a to je najlacnejšia možnosť, ako druhá najlacnejšia možnosť potom ako by ste si vlastne vyrentovali skúter je to, že sa necháte odviezť niekde na skútri ako cez tento Uber alebo Bolt, takže to je tiež ešte to, čo som chcel spomenúť, čo sa týka presúvania a cestovania. To je asi tak všetko, čo sme chceli spomenúť. Ak máte ešte nejaké otázky, kľudne sa opýtajte v komentároch na YouTube, keď dáme toto video, kľudne sa opýtajte ešte niečo, ak sme zabudli. A majte sa krásne, užívajte si a cestujte. Bolo to super. Čauko. Kakauko. Čauko, kakauko.